Maestro Míča! To není maestro Míča. Jakýsi podivný nástroj. To už dnes, to za našich časů nebylo. Maestro, pozorně. Do toho klacíku, aha, to neznáme v naší době. Nic takového nebylo. Jak se jmenujete, mistře? Míča. Petr Voboud. Míča to byl náš komorník. Ten nám složil tu českou operu. První česky zpívanou operu o původu Jaroměřic. Léta páně 1730 jsme to zde v našem krásném parku sehráli. Jsem Jan Adam z Questenberga. Jméno našeho rodu pochází od starobylého hradu Questenberg. Jehož ruiny dodnes stojí v pohoří Harz v Německu. Náš děd Gerhard Questenberg 23. února 1623 zakupuje Jaroměřické panství. Byl to ten konfiskát po Jiřím Rechenbergovi z Želetic, který se zúčastnil toho stavovského povstání. Náš otec, Jan Antonín Questenberg, vystavěl loretu, klášter. A při svěcení lorety léta páně 1671 byl přítomen i sám císař Leopold II. My, Jan Adam z Questenberga, jsme vystavěli toto dílo. Zámek a nádherný barokní kostel. A jsme tomu velice rádi, že hudební tradice, kterou jsme zde v Jaroměřicích založili, že přetrvává do dnešních dnů. A že i dnes se najdou noví umělci, kteří dokážou tuto hudbu předvést a krásně zaspívat. Uslyšíme zpěv, mistře? Asi jo. Takže to všechno je dílo Jana Adama z Questenberga. Děkuji.